Vyslechněte si ještě poslední zpravodajství ČT1. Ve světě, ale hlavně v posttotalitních zemích, komunisté mění nejen ideologii svých stran, ale také jejich názvy. Zatímco se u nás KSČM nejspíš bude jmenovat Platforma za socialismus, v Itálii Diavolo Rosso, ve Francii Le Miserable a v Polsku Cholera Jasna. Na michiganské klinice v USA specialisté vyvinuli přístroj, který dokáže velmi kvalitně a bezbolestně vykonávat opichy páteře a nemocných kloubů. Jeden exemplář získala i fakultní nemocnice v Hradci Králové. S tímto technickým zázrakem dokáže jedna zručná zdravotní sestra opíchat i 60 pacientů za směnu. Policii České republiky oblekne módní návrhář Teodor Pištěk do nových uniform. Měnit se bude i označení hodností. Málo kdo totiž ví, co stávající označení na výložkách znamená. Vězte tedy, že jedna hvězdička znamená, že policista umí číst, dvě, že umí číst a psát, a tři hvězdičky, že zná někoho, kdo umí telefonovat. Minulý týden si v pražské Stromovce dali do staveníčko orientační běžci. Závod skončil triumfem našich barev. Ve třídě A mužů se nejlépe orientoval Blažek, který doběhl v čase 1 hodina a 27 minut. Naopak nejhůře dopadl Polák Perececky, který doběhl před chvílí promrzlý a pokousaný od ledních medvědů. Neuvěřitelná smůla zamíchala pořadím při závěrečné časovce závodu Paříž-Dakar. Ovšem celý kalich hořkosti vypili největší favorité. Například Ital Perlini nedojel, neboť mu klekl diferenciál. Loprais s Tatrou nedokončil o neuvěřitelné 2 kilometry, neboť mu klekl motor. Poslední aspirant na titul Egypťan Sinuhet nedokončil o neuvěřitelných 6 metrů, neboť mu klekl velbloud. Na mezinárodním tenisovém mistrovství USA náš Petr Korda postoupil přes Američana Pita Semprase. V posledním setu se mu dařil nejen servis, ale zahrál také 5S a 4 filky. Zítra končí švédský pohár. Po debaklu 6-1, který dostali od našich Rusové, a po naší prohře s domácími Švédy 3-2 nás čekal zápas s Kanadou, která je kolébkou hokeje. Proto jsme se telefonicky spojili s naším trenérem Ivanem Hlinkou. Slyšíte nás? Kokoti, ještě to hrajete opravdu jak ponocný. Haló, slyšíte nás? Tady je Studio Sport Česká televize. Ano, tady Hlinka, dobrý večer. Dobrý večer, trenére, co se děje zrovna v družstvu? No právě chválím obránce, jak to zahráli se švédskýma útočníkama. Trenére, zítra hrajete s Kanadou. Čeho? Zítra hrajete s Kanadou. A Hergo, to jsem ani nevěděl. No nic, nastoupíme s obvyklou taktikou. Můžete prozradit, s jakou taktikou? No, vymyslel to Standa, já ho podržel, klukům to sedí, zkrátka jde o to dát aspoň o jeden gól víc než soupeř. Snad vám to vyjde. Ještě by diváky zajímalo, co je pro vás největším překvapením poháru. No, vyplašili mě 3 věci. Za první Švédi tady ve Štokholmu se cítí na ledě jako doma. Za druhý mě překvapilo, ale to asi všechny, který se točí kolem hokeje, s jakou sem přijeli Rusáci. Jak to myslíte, trenére? No, protože Rusáci tady byli absolutně nejhorším manšaftem, takže po tomhle debaklu můžeme čekat letos horký léto. Proč myslíte horké léto? No, páč budou Ivani pálit hokejky. No, a za třetí, co mě tady zarazilo, už jsem kvůli tomu byl včera s prdnou Jerry, že nám tady hrajou nějak kratší hymnu. Samozřejmě, jak zápas s Kanadou dopadl, dnes už víme. Po první třetině jsme prohrávali o branku a vypadalo to škaredě, ale do druhé třetiny jsme nastupovali jako vyměnění. A skutečně, přišla 15. minuta druhé třetiny a hlavní rozhodčí si všiml, že místo Kaščáka se Ščerbanem na ledě střídali Jarvele a Jalonen. I Hlinkovi bylo divné, že svým svěřencům nerozumí. Inu, Finové si spletli tréninkovou plochu a nastoupili na led Hali Globen. Zápas se později dohrál tak, jak má, a vyhráli jsme 8-7. Tím jsme obsadili druhou příčku za Švédskem. Mohlo být i zlato, co tomu bránilo, trenére? No hlavně obránci Švédů. A co si myslíte, že by přispělo k zásadnímu zlomu a naší výhře?
No, čert ví, ale stříbro je super, si myslím, no. Hlavně to ukazuje, jak jdeme s hokejem nahoru. Jsme tady všichni jako jedna velká rodina, jo. Nějaký stresy nebo hulákání, řvaní, jak jsme to leta viděli u Tichonova, to u nás prostě neexistuje, jo. A pokud nám dobrá nálada vydrží, tak jakože asi jo, z mistrovství světa povezem zlatý placky my, no. Ivane, díky za rozhovor. Není za co, no. Ty vole, zrovna teď bude nějaký Ferda opruzovat z televize, ty vole. Udlože, vole, jeď! Přihraj mu to! Naser po tam do dech! No a nyní zpravodajství o počasí. Při pohledu z geostacionární družice jste si jistě povšimli, z jaké výšky byl záběr pořízen. Jsou zde velice dobře patrny hluboké brázdy na poli v Klecanech a střed tlakové výše, která ovlivní počasí u nás v ranních hodinách. Na své si tedy přijdou zejména srdcaři. Denní teploty jak kde, noční o něco nižší. Smogová situace se mírně zlepšila v Praze, kde nejlepší rozptylové podmínky hlásí Strašnice a Motol. Naopak k mírnému zhoršení došlo v pánevní oblasti severních Čech, kde sice 5 měřících stanic hlásí zvýšené koncentrace oxidu siřičitého, a to zhruba 63 kg na metr krychlový, ale výraznějšího zlepšení se dočkáme již ve druhé dekádě příštího roku. Na závěr zpráv ještě jedna aktuální informace z České tiskové kanceláře. Další závažný případ trestné činnosti byl objasněn a přední politici se již nemusí obávat atentátů, prohlásil český ministr vnitra Jan Ruml. Včera jsem poučil dozorce, jak mají vězním sdělovat ukončení výkonu trestu. Došlo totiž k nepříjemnému nedorozumění mezi Milanem K. a dozorcem, který mu sdělil, cituji, zítra jdeš na svobodu. Propuštěný se nejprve zastavil v hostinci, kde na posilnění vypil 4 piva a velkého rumla a potom neprodleně vyhledal bydliště jmenovaného předsedy KSČM a pokusil se jej zabít. Milan K. si nyní odpikává svůj trest. Amnestie nepřichází v úvahu. Propuštěn bude za 9 let, nejdříve však na Štěpána. To už byla poslední informace dnešního zpravodajství. Přeji vám ničím neručenou klidnou noc.